jsou obce, které leží stranou frekventovaných silnic, jaksi mimo čas, schované jenom pro skutečné zájemce o krásu přírody, její neopakovatelnost a podmanivost. Mezi takové patří Písečná. Poprvé je o ní zmínka ve 13. století, kdy docházelo ke kolonizaci kraje mezi Tichou a Divokou Orlicí. Leží v malebném údolí podél břehu potoka jménem Potočnice. Nad obcí vyrostl hrad Žampach, kdysi německy Sandbach, který je tradičním výletním místem. V obci zaujmou staré chalupy a statky, do krajiny zapadá i nová zástavba. Jak se vám líbí starý mlýn, který je kulturní památkou? Katastru obce se nalézají zajímavé přírodní útvary permského původu, malebné údolí Šušku s velkým rybníkem a strmé hřbety Kozinců. Obcí prochází několik turistických tras pro pěší a cyklisty a v zimě vede nad Písečnou upravená trať pro běžkaře. Půjdete po žluté na Žampach, po červené údolím Šušku či po zelené do Vamberka. Volba je to skutečně obtížná. Na beach volejbal nemusíte zrovna k moři. Tady v Písečné ho mají také, stejně jako kurty na volejbal, tenis a nohejbal. Můžete se i vykoupat. Co takhle dát si burčák na rybníku, zahrát si pouťový volejbalový turnaj nebo zažít sportovní Vánoce? Láká vás to? Tak nashledanou třeba v hospodě Růženka. Tady si příště naplánujete trasy, na které se napoprvé nedostalo. Nezbývá, než se vrátit.